Jsme v obci Stříbrnice. Martin kontroluje trasu výletu na GPSce. Pěšinka vede podél místní bystřiny a zbytky ledu poukazují na přicházející jaro. Naše kroky vedou dál po žluté značce. Prvním záchytným bodem je chata na návrší, na kterou ale musíme vyšplhat krátkou sjezdovkou. Na jejím konci nás čeká první pohled na Jeseníky. Martin studuje cestu na turistické tabuli s mapou a já si hraju s kamerou. Po prvním kilometru začínám proklínat nejen kameru v ruce, ale i stativ na zádech. Zatímco Martin si to s úsměvem šlape po udusaném sněhu dál. To ale ještě netuší, že kameru ponese taky. Cesta nás vede do Stříbrnického sedla, nejprve však musíme překonat namrzlou pláň s mrtvými stromy. Nad Polskem se táhne v jedné rovině tmavý oblak. Martin ve Stříbrnickém sedle ve výšce 1212 metrů nad mořem vyhlíží rozhledny na suchém a klepém vrchu. Vidíme i sněžník, ale mě spíše zaujala zlomená větvička s lišejníkem a suché stromy okolo. Těsně před výstupem na sněžník nás v korunách stromů zpěvem doprovázejí hejna ptáků. U plastiky slona, symbolu králického sněžníku, se nezdržujeme. Trochu fouká a raději jdeme k prameni řeky Moravy, který je trochu schovaný pod hřebenem. Cestou si vychutnáváme pohled do údolí na Dolní Moravu. Míjíme i ceduly varující před vstupem do lavinového údolí. Než jsem natočil pár záběrů, Martin se mezitím utábořil na prameni řeky Moravy, který je zasypán asi 1,5 metru pod sněhem. Vlaštovčí kameny jsou od nás vzdáleny asi 350 metrů jihozápadním směrem. Koukáme na protější svahy a plánujeme letní cyklotúru. Vychutnáváme si poslední doušky teplého čaje. Nemáme kam spěchat a navíc na vrcholu může foukat vítr. Panuje klidné počasí a v cíli naší cesty nás vítá pláň s hromadou kamenů, pozůstatků rozhledny. Polsko je téměř bez sněhu, ale stále s tím zlověstným tmavým pruhem v ovzduší. Dojmu opuštěnosti nabýváme pohledem na osamocené lavičky a nahnuté dřevěné stříšky. Pohled na planinu na české straně je mnohem přívětivější. Jako stráž hlídající hranice působí vyčnívající hraniční kámen. Náš výlet je u konce. Naposledy se díváme na množství turistických cest a loučíme se s přírodní rezervací Králický Sněžník.